Zdarec lidi! Vítám vás u mého dalšího, vítám vás Killer samozřejmě a je to Chapter 2 a je to tentokrát s Camperem Soundym. Pozdrav, a co děláš? Nic, dobrý den. Jak jsem říkal, Chapter 2, takže jdeme na to a tentokrát to bude, epizoda 2 to je zase a je to budeme stavět farmu, jo? Rozjíždím to na 17 fps, takže bez lagů. Dobré, počkejte. Dobré, takže pojď Mili, kde seš? Soundy, promiň, kde seš? Dobrý, můžeš mi říkat jméno. Kde seš? Já jsem tady. Mám dotaz. Chceš to udělat vevnitř, nebo to chceš normálně venku? Venku, jo. Tak jo. Aby to mělo lepší ovzduší. Takže jo, ale ono jde o to, kde vybrat plácek, že jo? Tady už ho mám. To nahoře, jo, na to zapomeň, to bude vidět na 100 minut. No co? No tak pak právě, že to budu chtít zvětšit. Okay, no. A tady už vykopávám. Doufám, že mám šlopatu. Jinak, my jsme už teďka byli v pískovně, si natěžím pár sendů, točíme hned ty epizody za sebou, natočíme asi jenom 5 za sebou. A my jsme to mohli mít přetočení, protože nevíme, jestli budeme mít čas vůbec pak na sebe, protože nám přijedou, prostě na někdo přijede. A takhle, prostě holky, no a co. Takže kvůli tomu. Takže Matroš, jak jsem říkal, bude Smooth Sandstone, ukažím to. Ty mám znovu o tom oběhne. Bude to Smooth Sandstone, ukažím. Aha. Takže takhle. Takže ukážu vám to. Takže já nevím, jestli to udělat celý z písku, jo. Jo, teda asi sandstone, ale tvrdýho písku. Nebo udělat jenom z lehkýho. Ale to, já nevím. Tak, hop. Je to úplně, vlastně mi to, ty furt držíš ten voice tak dlouho, hej. Promiň. No, bude to z písku, to stačí, bude to taková minifarmička, takže dobré. A to dole by mohlo být, tak bych řekl, tak zeliny, ano. Přesně takhle, jdu pro vodu, jo, udělám kbelík. Takže, dámy a páni, chlapci a děvčata, samice a samci, takže jdeme udělat kbelík a potřebujeme železo, samozřejmě. Hej, jako proč mi čoruješ to železo, když to chci udělat já? Ty jsi výčerka. Já udělám kbelík, už mám další železo, haha. Takže, a už mám 2 kbelíky, už je naplňuji vodou. Takže jdeme udělat kbelík, uděláme jeden. Mili, nepřerušuj. Takže jdeme udělat kbelík, udělali jsme kbelík, takže. Dobrý, nekouká, jdeme pro kbelík, jdeme pro vodu, hop. Tak, zase to nevšiml. Takže máme vodu a robíš si ze mě snad prdel. Jako co děláš? Hovno. OK. Když chceš dělat hovno, tak si dělej hovno. Tak jo. Ty jsi debil. Dávám tam vodu. Víš vůbec, kde je ta už voda? Jo, vím. No tak počítám tam znovu ty jdeš, jo. Aby to mělo lepší vzrůst. Jo, to je úplně full. Víš, ale to nevadí. Posar se. Ze všeho. No dobré, udělám sklo. Nemusíš, protože to nebude ze skla. Bude. Nebude, protože pak ti to okradou, ale asi v prdele. Ještě víc, protože si stačí úplně sklo. Takže jdeme páni, nemluv prosím. Ty mluví zase. Takže dámy a páni, chlapci a děvčata, samice a samci, budeme pozorovat Soundyho při práci. Pěkně si vyšpulíme prdel a koukáme. Co kameruješ, buzerát? Jsem čekal, že to řekneš. A tebe vezmu kbět. 7, dobře. Jak se na mě podíval, viděli jste to? No fuj, ty prase. Já vím, já tě mám rád. Jako chci si taky stavět, ne? Šlo stavíš jenom ty?
Nemáš stavící styl. Mi dej, ne? Bloky. Uni. Jestli lidi chcete vidět, jak staví kile, tak vám klidně můžu dát fotku z jeho prvního baráčku. A to jste se mohli zasmát. To není vtipný. A pro mě jo. Socko postižená. Dick, uprav to, vole. Nemám čím. Musíš, vyrob si to, vole. Chuju. Chceš chuj a velký. Takže... No jsem velký, no, to máš pravdu. Nemluv. Takže, dámy a páni, chlapci, děvčata, samice a samci, teď si jdeme urobit to, s čím se orá. Nebo co to vůbec je. Není to tu? Ne, škoda. Takže vezmeme si styky, hodíme tam lopatku a dřevo. Třeba tohle. Ne, tohle ne. Tady zpracované. Potřebujeme. Takže hodíme to tam a jdeme pro to. Jdeme to dělat. To je vít, kdybys to nevěděl. To je sláma. Z čeho si dělá chleba. Neruš! Juj. Nebuď moc nervní. Takže už to máme a jdeme to urobit. Takže takže jdeme to udělat, tak, aha, ono už to je. Tak mě to vlastně celku nezajímá, když už to je. Takže uděláme tady to ze skla, takže už tam, jdem to rychle urobit, já to chci urobit. Pojď položit ty skla, vezme si ty glas a udělej si z toho ty plátky a pak, no a udělej ale z toho plátky, ne, ty jsi debil. No ještě to znič, no ještě lepší. Ty vole, ty běž pak jít do něčeho. Ale tak já to neumím udělat ty plátky. Budeš se muset naučit, ty to chceš se taky něco naučit, ne? Už. Skleničky. Jsi debil. Pohodně, už to je hotový. Jako já to tady jako robím jak debil a jako, proč? Aby si už mohl položit ty skla, protože už nám chybí jenom ty dvě tlustý dát před to. Hihi, jsou blížší. Takže, docela hezké. Docela hezké. Takže, to už by mohlo být pro dnešek vše, ne? Ne. OK, nebuď zase nevní. Ach jo. Nejsem, já to chci mít hotový. Víš, to je? Závěrečný kus. Bžu. A je to. Takže tohle byl chapter 2. Češtině epizoda 2. Ale přestaň mačkat ten voice. Epizoda 2. Takže pokud se vám toto video líbilo, takže nezapomeňte dát like, koment a odběr. Pokud se vám nelíbilo, tak samozřejmě dejte si ten dislike a chtěl bych do komentu napsat proč. Takže prosím tě, nedělej to s dveřma, jo. Ten do komentu ten dislike a pokud se vám líbí i soundy, jeho kanál vám dám do popisku videa. Takže zdarec. Papa. A ještě momentík, pokud vás zajímá, co bude v dalším chapteru free, tak to bude, co to bude? No, nechte se prostě překvapit a teď už fakt ale zdarec. Papa.